Ušiel vám autobus? Nevadí, v Bratislave máte možnosť šerovať tieto elektrické kolobežky. Ako to funguje v praxi, sme sa pozreli v nasledujúcej reportáži. Na správne používanie kolobežky potrebujete mať stiahnutú v telefóne aplikáciu, ktorá vám ukáže, kde sa voľná kolobežka aktuálne nachádza a aká je kapacita jej batérie. A ak by ste si to chceli vyskúšať bez aplikácie len tak, kolobežka je zamknutá a musíte byť pripravení aj na to, že sa ozve alarm. Zaregistrovali ste elektrické kolobežky v Bratislave v rámci šerovania možností jazdy? Zaregistroval. Už ste ich aj využili? Využiť osobne som nevyužil, ale veľmi sa mi páči tá idea a ten nápad toho celého, hlavne čo sa týka transportu v takýchto veľkých mestách ako Bratislava. Používate elektrické kolobežky v rámci prepravy v Bratislave? Áno, používam. A ako sa vám zatiaľ jazdilo? Zatiaľ dobre, ale trošku drahé mi to prišlo. A čo hovoríte na dopravnú situáciu v Bratislave? Jazdíte po chodníkoch alebo po ceste? Aj, nakoľko nemáme dosť cyklistických trasy, čiže to kombinujem, ale cesty sú trošku aj dokazené, pokazené, takže nepríjemne sa niekedy jazdí na tom. Vyhovuje vám možnosť odparkovania tej kolobežky kdekoľvek, alebo aj toto by ste chceli možno v budúcnosti zmeniť? Ale jasné, určite. Napríklad včera som jednu využila a nechala som ju len tak v meste, odfotila a všetko bolo super. Ja som mal tú skúsenosť teraz cez víkend a bolo to super. Je to rýchla preprava a páčilo sa mi to, odporúčam to. Čiže určite to využijete aj na budúce? A využijem to. A čo vy? Ja zatiaľ nemám takú skúsenosť, ale možno by som vyskúšal v budúcnosti, ak sa mi bude chcieť, ak dať samozrejme. A čo sa týka parkovania, vyhovuje vám, že ju môžete nechať kdekoľvek, kde to povoluje tá aplikácia? Mne to vyhovuje, lebo hoci kde si ju môžem zastaviť a je to dobré podľa mňa, no. O tejto novinke v Bratislave sme sa porozprávali aj s country manažerom spoločnosti Eduardom Suchánkom. Počujeme sa, pán Suchánek, dobrý deň. Áno, dobrý deň, slyšíme sa. Ja by som sa vás chcel spýtať, prečo ste sa rozhodli prísť niečím takým do Bratislavy? Elektrické kolobežky vidíme ako skvělý doplněk městské mobility nejenom v Bratislavě teda, ale i v ostatních evropských městech. Jsou to skvělý, je to skvělá metoda na překonání například dopravních zácp nebo takzvaného posledního kilometru, tedy od třeba parkoviště nebo zastávky městské hromadné dopravy směrem domů. A v současné době, v době koronakrize, je to samozřejmě také dobrý alternativní prostředek v době, kdy se snažíme co nejvíce omezovat hromadný kontakt. Ja s tým musím iba súhlasiť, pretože práve dnes ju takisto testujem a cestoval som do našej televízie na kolobežke. Aké s tým máte aktuálne skúsenosti? V Bratislavě fungujeme už více než měsíc a zatím se shledáváme s velice pozitivními ohlasy. Vidíme, že o naší službu je zájem, což jsme velice rádi. A zároveň se samozřejmě snažíme tu službu přizpůsobovat a naslouchat jak obyvatelům města, tak vedení města samotného. A díky tomu zájmu, který o ty koloběžky je, tak jsme už několikrát rozšířili oblast působení a také přidali větší počet koloběžek. Ako to celé funguje? Čo si možno klient alebo občan Bratislavy, čo na to potrebuje, aby si ju vypožičal? Stačí mít chytrý telefon, do kterého si stáhnete naší aplikaci. Je to stejná aplikace jako pro objednávání taxi. Tam si zvolíte akorát, že chcete využívat elektrickou koloběžku. Ukáží se vám koloběžky na mapě, které jsou ve vaší blízkosti. Poté už stačí ke koloběžce přijít, nastěnovat QR kód pomocí fotoaparátu telefonu a můžete vyrazit. A maximálna cena, kterou si klient zaplatí za koloběžku v rámci dňa, je aká? Maximální cena je v tuto chvíli 25 eur. Uh-huh. A ako sú kolobežky chránené voči poškodeniu, prípadne odcudzeniu alebo ukradnutiu? Každá ta jednotlivá kolobežka má v sobě GPS modul, který v případě, že třeba někdo s tou kolobežkou začne manipulovat, když ji nemá zapůjčenou, tak začne pískat a díky tomuto modulu i my můžeme ty kolobežky dohledat. Bohužel samozřejmě stává se nám, že ty kolobežky jsou záměrně ničeny nebo je někdo ukradne. Díky obyvatelům města a policii však jsme schopni některé ty koloběžky dohledat, takže moc děkujeme spolupráci jak s občany, tak s policií. A tímto prosíme i ostatní, pokud někde vidí elektrickou koloběžku pohozenou, rozbitou, nevhodně zaparkovanou, tak jak nás určitě kontaktují na e-mail, abychom pro ní mohli přijet.
ako riešite jazdenie na chodníkoch versus na cestách? Nie všetky cyklotrasy sú prepojené, najmä v Bratislave, kde občania musia občas použiť aj tú cestu. Je to vôbec dovolené? Dovolené to je. My všem uživatelům, když si stáhnou tu aplikaci, posíláme nějaký návod a manuál, jak tu koloběžku využívat úplně ideálně, takže samozřejmě nejlépe na cyklotrasách nebo na kraji ulice. Občas samozřejmě situace přinutí toho uživatele vjet na chodník, v tu chvíli musí přizpůsobit svoji rychlost, rychlosti chůze, tak aby neohrozil ostatní. A jedna z posledních otázok, nebojíte se, že volné položené koloběžky po ukončení jazdy budou prekážet dalším vlastně chodcom alebo dalším účastníkom v rámci chodníka alebo té cesty, protože nemáte přesně stanovené, kde ta koloběžka má být zaparkovaná na nějakém úložišti? Ano, přesně stanovené to není, nicméně všechny uživatelé vyzýváme k tomu, aby ty koloběžky parkovaly ideálně v blízkosti cyklostojanů nebo na kraji toho chodníku, zejména tak, aby nepřekážely. Je to na každém jednom z nás, jak tu koloběžku zaparkuje. My se snažíme ty uživatele edukovat, po každé jízdě je nutné tu koloběžku vyfotit a nahrát ji k nám do systému. Tyhle ty fotografie my potom manuálně všechny kontrolujeme a když vidíme, že nějaká ta koloběžka je zaparkována nesprávně, tak těm uživatelům poté voláme a snažíme se jim vysvětlit, že takhle to opravdu není dobré a tu koloběžku je příště třeba zaparkovat lépe. Takže věříme, že to pomůže, když budeme takhle naše uživatele vzdělávat. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Takisto verím, že to občanom Bratislavy spríjemní ich cestu kamkoľvek, či už do práce, alebo aj v rámci ich voľného času. A ďakujem ešte raz za rozhovor a prajem pekný deň. Ďakujem. Na schránu. Určite vás kolobežky v Bratislave potešia a zrýchlia vám vašu cestu kamkoľvek idete. Buďte ale pripravení na to, že ak sa nachádzate v centre alebo prípadne v parku, rýchlosť kolobežky bude obmedzená. Príjemné jazdenie pre televíziu Bratislava, Michal Domonkoš.